Dnešní svět je extrémně rychlý a dynamický. A občas na nás lidi klade opravdu velké nároky. Některé z nich jsme schopni vykompenzovat, ale pak jsou taková břemena, které už jsou pro nás opravdu těžká a někdy nás převáží a můžeme dokonce spadnout. A o tom, jaké to je spadnout, znovu se postavit a dojít ještě dál, než jsme si předtím vytyčili, si budu povídat s mým dnešním hostem, generální ředitelkou společnosti Sodexo Benefity, Martinou Březinovou. Martino, ahoj. Ahoj, Radko. Martina Březinová, generální ředitelka Sodexo Benefity. Martina je 6. rokem vede největšího tuzemského poskytovatele firemních benefitů a nehledě na ekonomickou krizi udržela jeho profitabilní a ekonomicky stabilní postavení. Zároveň se snaží firmu inovovat a modernizovat její služby. Coby lídr se zaměřuje na přátelskou firemní kulturu, ve které vyvažuje soukromý a pracovní život. Úspěšnost tohoto směřování dokazuje ocenění Top odpovědný lídr, které v roce 2014 získala. Martino, co byl ten tvůj moment, kdy ty jsi ztratila rovnováhu a zažila si nějaký to převážení? Ono asi těch momentů bylo víc, ale ten první důležitý byl, když jsem začala pracovat po škole, tak jsem nastoupila do jedné konzultantské firmy a odcházela jsem z ní v momentě, kdy jsem měla diagnostikovaný náběh na únavový syndrom. Byla jsem doma snad asi 3 týdny a snažila jsem se zase dostat do normálního režimu. A ten doktor si tenkrát dělal legraci, že za feudalismu byla tubera. A dneska v 90. letech, teď už to není dneska, ale v 90. letech lidé pracovali opravdu hodně. A já vím, že ten můj týden v podstatě byl 2x až 2,5krát delší, než byla normální pracovní doba. A i když jsem v té době byla hodně mladá, tak ten organismus to přestal zvládat. A proč si myslíš, že se ti to stalo? Já myslím, že to částečně souvisí s tím, že já ráda dělám věci dobře. Možná v té době na začátku té práce jsem neuměla až tolik říkat ne, jako ho umím teď. Já myslím, že jsem byla tenkrát docela šikovná, takže jsem dostávala víc a víc zakázek, což vedlo k tomu, že najednou toho fakt bylo až trošku moc. A jak se to projevilo, nebo jak jsi poznala, že něco není v rovnováze? No tak ono, když jdete od klienta v 10 večer domů tramvají a tečou vám slzy únavou, tak myslím, že to není až tak těžké poznat. A asi pro mě bylo hodně důležité si na ten moment vzpomenout, když jsem pak v dalších momentech kariéry občas inklinovala k tomu zase pracovat víc, než je zdrávo. Protože práce, když vás baví, tak je vlastně perfektní schovka. A ono, když třeba se vám zrovna něco v tom osobním životě nevede, tak v té práci se to vždycky dá jakoby krásně ten pocit kompenzovat, ale ten život se nežije jenom v práci, ten se opravdu žije i jinde. Před čím myslíš, že ses ty schovávala v té době? Na tom začátku myslím, že to bylo fakt hlavně o tom chtění. Já jsem vždycky byla taková ta hodná, šikovná holčička ve škole, i když potom možná na vysoké a rodiče by možná to měli. A tam jsem začala jako zase žít ten studentský život, ale bylo to takové, že jsem fakt chtěla a že vždycky jsem chtěla být dobrá. A možná jsem potřebovala slyšet, že jsem dobrá. Myslím, že tam to tenkrát souviselo s tím. Pak některé ty další momenty přišly v době, kdy třeba člověku skončil nějaký vztah, tak najednou jakoby má víc prostoru, který vyplňuje tou prací. Ale myslím si, že opravdu jsem se naučila to, že ten život musí být hodně rovnovážný, tak abych já se cítila dobře a abych v té práci ve finále dlouhodobě dokázala být dobrá. Martino, a myslíš si, že je nutný, když lidé mají syndrom vyhoření v jakékoliv fázi, aby opustili tu firmu, nebo je něco jiného, co jsi ty tenkrát mohla ještě udělat? Já myslím, že to nutné není, ale ono opravdu asi záleží na situaci. Já už jsem v zásadě chtěla dělat i jinou práci. A kdybych chtěla dělat pořád tu stávající práci, tak si myslím, že to je o tom přijít a říct, hele, cítím se takhle, děje se se mnou toto a pojďme to řešit. To znamená umět se ozvat a podle mě je důležitá je ta vášeň pro tu práci. Když už začíná mizet i ta vášeň a vlastně člověk se začíná uvědomovat, že mu nevyhovuje ani charakter té práce, tak asi je dobré začít hledat jinou. Ale v případě, že ho ta práce baví, jenom cítí, že fyzicky ty síly jdou dolů, tak je potřeba hledat řešení. Pro mě je tohle téma osobně velmi zajímavý a já hodně pracuji s tím téma, jako nastavit si hranice, jo? Protože říkám, že na jedné straně tady je ten nekonečný tlak z té práce, kdy člověk může po každý
udělat ještě jednu věc navíc, ještě další e-mail napsat, ještě něco. A vlastně ten tlak nikdy nekončí a na druhou stranu ten tlak z té rodiny, kdy člověk může s těmi dětmi, přáteli, manželem pořád trávit víc času. Já vždycky říkám, že si člověk musí nastavit takhle ty hranice. Tak jak jsi si je prakticky nastavovala ty? Já si myslím, že ten tlak, mám štěstí v tom, že ho nikdy na mě moc úplně nevyvíjela buď to prostředí, ta práce, ta rodina, že jsem vždycky kolem sebe měla obrovský chápavé prostředí na obou stranách, takže já jsem se musela rozhodnout, co já chci a jak to chci. Naučila jsem se odkládat telefon v nějakou dobu a fakt se na něj nedívat. A dneska už třeba o víkendech ho většinou vůbec jako ani nemám u sebe, jo, že se na něj dívám ráno a dívám se na něj večer. A asi to nejvíc je, co jsem se musela naučit, teď to vezmu v té pracovní rovině, mít tu vizi a ten cíl, za kterým ta firma jde, ale zároveň žít v tom přítomném okamžiku a tyhle dvě věci kombinovat. Pořád vědět, jestli to, co teďka dělám, dává smysl v té dlouhodobé vizi a jestli tahle ta věc je podstatná nebo není. A doma je to pro mě je to asi o tom, jestli je doma pohoda, jestli se tam často smějeme, to je asi pro mě lakmusový papírek. A já jsem asi byla dřív člověk, který si možná, když jsem byla mladší, bral věci osobně, takže některé ty komentáře o tom, jaká jsem nebo nejsem matka od různého okolí, to je asi něco, co jsem se taky musela naučit, nebrat si to osobně a vědět, že jediný, kdo mě v tom může soudit, je můj syn a možná můj manžel a to je asi tak všechno. Jak jsi i zmiňovala ty na začátku, že je velmi důležité naučit se říkat ne, tak pro mě to bylo to samé, protože já se velmi snadno nadchnu a když mi někdo řekne nějaký zajímavý nápad, tak já řeknu, jdu do toho. A jedna pomůcka, která pro mě velmi zafungovala, je, že ne ostatním je ano pro Radku. Protože já vlastně nerada říkám ne. Máš nějakou takovouhle pomůcku ty, kterou si sama sobě říkáš a která ti usnadní říkat ne? Nejsilnější moment asi byl i to, když člověk zažil s narozením dítětem takovou jako druhou pubertu. A vím, že se hodně i změnily některé ne ve vztahu k mým rodičům. Tohle je třeba výchova Viktora, my jsme byli vychovávaní úplně jinak, ale určitě v ten moment nejlépe, jak to rodiče uměli. A třeba říct, že s něčím nesouhlasím ve vztahu k rodičům, kteří u nás v rodině byli. Třeba tatínek jako veliká autorita. To byl pro mě třeba ten velmi důležitý zlomový moment v té práci. Už to umím asi delší dobu, umím to relativně dobře. 3 tipy Martiny Březinové. Je důležité naučit se říkat ne a vybudovat si včas hranice mezi profesním a osobním životem. Nesnažte se kompenzovat nedostatky a problémy osobního života v práci. Ta se pro vás později stane schovkou. Pro udržení správné rovnováhy je důležité mít jasnou vizi a soustředit se na úkoly, které k ní vedou.